Český ráj je jedním z drahokamů přírodního a kulturního dědictví naší vlasti. Vlasti našich předků, nás samých i našich následovníků. Zkuste alespoň na chvíli zapomenout na svoje všední starosti a pojďte s námi na procházku opravdovým rájem. Pevně věřím, že s našimi aktéry prožijete příjemné chvíle a možná, že uvidíte něco, co jste ještě neviděli. A nejenom v Českém ráji.